slyšel, Dick? O Gimplech jste toho už určitě spoustu slyšeli, ale řeči jsou jen řeči. Takže jestli chcete vidět, jak to tady doopravdy chodí, pojďte s námi. Možná jste už slyšeli, že na Gimplu vás pořádně nic nenaučí. Na Efixu tomu ale tak není. Naši studenti vycházejí se znalostmi na úrovni středních odborných škol, a to ve všech předmětech. A navíc, při studiu na 4letém oboru si můžete zvolit buď to humanitní, Nebo přírodovědné zaměření. a věnovat tak více času tomu, co vás baví. Máme pojem rozpouštědlo z chemie. Máme pojem polární rozpouštědlo. Možná jste slyšeli, že studenti gymnázií těžko hledají uplatnění. Opak je ale pravdou. Absolventi našeho gymnázia se pravidelně umísťují na těch nejlepších místech při přijímacích zkouškách na české vysoké školy, a to ve všech možných oborech. Někteří lidé říkají, že na Gimplu je samé učení a žádná zábava. Vážně? To je ovšem kardinální omyl. Naši kantoři používají nejmodernější učební pomůcky a metody. Ano, budova školy je vybavena 3 počítačovými učebnami, několika interaktivními tabulemi a navíc v každé druhé třídě najdeme plátno a projektor. A k tomu se na Gimplu každoročně koná řada zábavných studentských akcí, které příjemně naruší každodenní rutinu a dopřejí vám nějaké to povyražení navíc. O Gimplu se toho ale říká mnohem víc. Třeba, že je to škola na úrovni. A to je pravda. Gymnaziální vzdělání má skutečnou váhu. A taky se říká, že je to podobně holek a kluků. A to je pravda. Na Gimplu jsou obě pohlaví zastoupená takřka rovnocenně. A navíc jsem slyšel, že na Gimplu chodí lidi všech různých zaměření. A to je pravda. Narazíte tady na různorodé osobnosti z rozličných oborů, ale všichni splňují požadovaný standard slušného chování a dobrých pravů. Takže mnohé problémy nevýběrových škol se nás naštěstí netýkají. Ale především je tu plno fajn lidí a skvělá atmosféra. Jenže to jsou pořád jenom řeči. A slyšet toho můžete všude mraky. Tak neváhejte a přijďte se přesvědčit sami. Na viděnou!